Ahoj, chtěla bych se s vámi podělit o mém příběhu s akné. A začala bych asi tím, že jsem nikdy neměla hezkou pleť. Všichni okolo mě měli krásnou pleť, ale já jsem ji nikdy neměla. Vždycky tam byl nějaký pupínek, i přesto, že jsem se o ní fakt jako hodně starala, víc než kdokoliv jiný. Použila jsem fakt několik produktů, vyzkoušela jsem všechno, co šlo, nic mi nikdy nepomáhalo, nebo vždycky pomohlo, ale ne na dlouhou dobu. Ale v roce 2021 jsem našla Face Deluxe produkty, někde na Instagramu na ně vyskočily, tak jsem si je objednala s pocitem, že to bude další krém do sbírky, který mi prostě nepomůže. Ale tak to nebylo. Začalo mi pomáhat a během nějakých 4-5 měsíců se mi pleť úplně zlepšila a neměla jsem opravdu ani pupínek. Člověk by nepoznal, že jsem někdy nějaký akné měla. Pak jsem ji přes nějaký rok používala a pak přišlo léto, kdy jsem prostě si řekla, že jo, tak přestanu to používat trošku míň, už ji mám jako krásnou, tak už to třeba budu používat jednou denně nebo obden. Což byla chyba. Začalo se mi to postupně vracet. V menší míře, ale mě už to vadilo, protože jsem byla zvyklá na tu krásnou pleť. Takže se mi akné začalo zase vracet, takže jsem ji začala používat znova tu kosmetiku. Takže zase proces třeba 3-4 měsíců, než se mi zlepšila. Potom minulý rok v březnu jsem měla úraz a ležela jsem v nemocnici, kde jsem prostě neměla čas si čistit pleť, nebylo to pro mě jako důležitý. Tak tam se mi pleť hodně jako zkazila, začala se mi fakt objevovat pupínky jako ve větší míře než v tom létě, prostě bylo to už jako horší a horší. Shodou okolností jsem v tu dobu začala brát i antikoncepci a s pocitem, že mi tu pleť vyléčí asi. Nevyléčila, akorát se to zhoršilo ještě víc, než to bylo. A po vysazení byly pupínky i na místech, kde předtím nebyly. Řekla, že už jako stačí a že jednou provždy se vrátím k Face Deluxe a už to nikdy nevyměním. Takže během půl roka, 5 měsíců se mi pleť dala do takového stavu, kdy mám sem tam nějaký pupínek, což je jako v pohodě. A jsem za to strašně vděčná, že mi to pomohlo. I když jsem byla neponaučitelná a také na 3krát jsem musela trpět. Takže bych všem chtěla doporučit produkty od Face Deluxe a určitě tomu věřte a dejte tomu čas a všechno bude dobrý. Oproti tomu, co to bývalo předtím. Takže určitě Face Deluxe všem doporučuji, vyzkoušíte to, je to zázrak. Přísahám, že zázrak, vyzkoušela jsem tisíce produktů a žádný není takový jako Face Deluxe.